Grelus a tohle je ALS Ice Bucket Challenge, kterýho se zúčastním kvůli tomu, že mě nominovala ta krásná pohledná slečna Martina Rotová. No a já sám bych chtěl nominovat Ravena.cz, mýho bratra Growyho a Vodíčka. Ty vole... No, ty arcihováde, přijímám tvoji výzvu. A to už jsem doufal, že se tomuhle challenge nebo výzvě vyhnu, ale tohle je hod pro charitativní věc, aby se zvedlo povědomí o ALS, což je amyotrofická laterální skleróza. A je to fakt sviňárna, ničí to mozkové buňky, které mají na starosti pohyb. A je to, aby se zvedlo povědomí o téhle nemoci a aby se taky vybrali nějaký peníze, takže já jdu do toho. Takže mám tady nějaký kostičky ledu, doufám, že to bude stačit. Původně jsem to teda plánoval v trochu lepším počasí, než bude takhle zataženo. Čau psisko, co chceš, to je můj led, já se tím jdu polejt, bacha. Takže je to krásných 8 litrů vody, to se vejde do jedné šprcky. Pěkně studený, musím říct. A je tady vedle mě pes, takže běž dál, prosím. Ty krávo, to je ledový. Jo, já jdu na to. Jako další chci nominovat Jitku Pokornou a Elišku Fodorovou, máme v doporučených kanálech, protože ten pohled na ně v mokrém tričku si nesmím nechat ujít. A jako třetí Double Force, protože ty dva kretény politý mokrou vodu taky chci vidět. Já se s váma loučím a doufám, že se vám tohle líbilo. Čus.